budeme vám vyprávět o zemi plné vzduchu a slunce, o zemi, kde se shromažďují ta nejvelebnější mračna, kde dech ledovců ustupuje teplu chráněných údolí, o zemi věčných přírodních proměn, zemi považované dříve za říši duchů, zemi zakázané, nepřístupné, obklopené legendami a fantaziemi. Zanedlouho uvidíme v Semelském kině Jitřenka dokument, který je více jak 60 let starý. Je to dokument dvou pánů filmařů Čechů, kteří se vydali až do Tibetu. Před 60 lety zní to trošku zvláštně. Proč právě Češi, proč do Tibetu? A proč to trvalo tak dlouho? No víte, musíme si uvědomit, jaká byla doba. Jednalo se o rok 1953, kdy vlastně už bylo 3 roky po okupaci Tibetu Čínou. Že? V roce 49 vlastně byl ten moment, kdy Čína se stala komunistickou a vlastně za svůj jeden z cílů si vytyčila, že Tibet k sobě připojí. Nicméně asi v době té komunistické doby tehdy vznikaly asi dohody o nějaké spolupráci a tady prostě československý armádní film, tehdy mohutná asi filmová organizace, asi jedna z nejbohatších v Československu tehdy, vyslala právě dva geniální české tvůrce, Vladimíra Sýse v roli režiséra a Josefa Vaniše v roli kameramana právě do Číny, aby společně s čínským štábem vyjednali a následně natočili vlastně dokument o tom, jak Čína staví velehorskou magistrálu z čínské provincie Sichuan do hlavního města Tibetu Dolhasy. A to je vlastně hlavní téma toho filmu, který měl vzniknout jako propagandisticky, jakoby jak Čína pomáhá tomu Tibetu, jak ho zachraňuje. A vlastně tento projekt trval vlastně celá ta cesta 2 roky. Na to jsem se právě chtěla zeptat, jak dlouho to trvalo a co všechno, kromě teda stavby magistrály, v tom filmu můžeme vidět? Takhle, my těch materiálů o tom vlastně, co se všechno a informací o tom, co se všechno odehrálo, máme strašně málo. Jo, ono i o tom filmu, kromě pár lidí v Národním filmovém archivu, prostě věděl málo kdo. Jo. A vlastně ta expedice, ta vlastní prostě v těch horách trvala asi 9 měsíců a právě v čem je ten film unikátní a geniální je v tom, že zachycuje mnohé architektonické památky, kulturní i život Tibeťanů, který vlastně už z velké části dneska neexistuje. Jo, takže právě kromě toho, že zachytili stavbu té velhorské silnice, kde prostě je znát, jak prostě měli ty socialistické cíle, že každý den prostě se něco muselo něco postavit, ať to stojí kolik za lidských životů prostě z toho filmu, i když samozřejmě ten film je strašně tendenční, ten celý komentář je samozřejmě poznamenaný cenzurou té doby, že, která tehdy stejně zasahovala do všech ostatních uměleckých jaksi oborů, tak přesto je vidět ty podmínky, v kterých prostě většinou muklové, většinou vězni, že, čínští, ať už to byli třeba političtí nebo jakýkoliv, tak prostě tam prostě jako stavěli a odehrálo se tam mnoho jakoby příhod, protože spadla údajně nějaká skála a oni se museli dopravovat sami na koních pěšky do vnitrozemí Tibetu, takže zase se jim podařilo natočit krásný záběry údolí, řek a památek, je tam Everest, těch velehor a tak dále, až jakoby to vyvrcholí tím, že vlastně se setkají s Dalajlámou, 14. Dalajlámou, známým, že jo, dnešním, a vlastně on je těsně před svojí dlouhodobou cestou do Číny, aby se pokusil nějak vyjednávat jakési podmínky pro Tibet, že jo, protože, jak jsem říkal, 6 let poté, už v roce 59, bylo Velhase povstání a vlastně tam už během pár dnů bylo zabito 15 000 Tibeťanů a ten rok třeba 59-60, podle těch údajně čínských i čínských jakoby zpráv,
bylo popraveno 87 tisíc už Tibetanů. Že jo? A ty katastrofy potom přicházely ještě později s kulturní revolucí Číny a tak dále a tak dále. Já na to nejsem specialista. Ale ten film má tu ohromnou hodnotu, tu výpovědní, že vlastně je vidět velká část Tibetu, která dneska už neexistuje. Mm-hmm. Zachycený ten 19-letý Dalai Lama a taky 10. Panchen Lama, který ve filmu vystupuje, který se snad úplně ztratil, že jo, a ten do toho exilu se neodjel, pokud já vím, a takže v tom je velká jako hodnota, no. Bezejmení hrdinové stoupali k dosud nedobitým vrcholkům tibetských velehor ne pro slávu horolezecké cti, ale aby zde vytesali široký schod příští silnice. Hladké ledovce, zabáté sněhem, vyčerpávali jejich síly již při každodenním výstupu do chladných míst. Já vím, že ten film existuje nebo existoval ve třech verzích. Kterou budeme moci vidět? No vlastně můžeme vidět dneska tu jedinou existující, protože teda, jak jste správně řekla, tak byly tři verze. Jedna byla právě pro Čínu, že jo, která zřejmě se dohadujeme, byla vesměs prostě propagandistická, hlavně o té oslavná té velké bratrské pomoci, té silnice, že jo, do toho Tibetu, aby tam šla ta pomoc, ty léky, to všechno, vůbec ne vojska, vůbec ne prostě budoucnu, tohle to všechno. A druhá verze byla právě určená pro mezinárodní festivaly, která měla nějaké anglické snad titulky, já přesně jako nevím, my to nevíme, ale film dostal ocenění na mezinárodních festivalech, například Benátkách, údajně těch Karlových Varech a tak dále, ale taky se nedochovala, byla zničena a v roce 56 teprve byla schválena verze do československých kin a to je vlastně ta jediná, která je dneska k dispozici, která zase koncem 50. let byla cenzurou zakázaná. Takže ten film zase šel do trezoru de facto téměř až do dnešní doby. Já tak trochu nechápu. Víme, že vlastně ten komentář četl Karel Heger, ten původní. Ten komentář už cenzurou prošel. Co se teda stalo? Jak je možné, že teda si oni vymyslí svůj vlastní text, on ho teda přečte a pak to vlastně nefunguje? No, my nevíme. Jo, my nevíme, protože de facto paradox celý té věci je, že skutečně ten komentář je z velké části opravdu jakoby tendenční. Ale nicméně já se domnívám, my se domníváme, že toho krásného Tibetu, toho šťastného života, toho způsobu, který vlastně my obdivujeme, je tam pořád v tom filmu strašně moc. A že zřejmě to byl jeden z důvodů, proč ten film byl zakázaný. A já se můžu i domnívat, že ono potom začátkem těch 60. let, Chruščov a tak dále, oni potom ty vztahy i Sovětského svazu s Čínou se zhoršily. Může to být i toto důvod. Jo, takže my se vlastně jenom domníváme, my to nevíme, já to nevím prostě, no. A přece v této domnělé nebeské pevnosti ve velehorských výškách rozkvětají stromy a dozrává ovoce. Dívčím jablkem nazvali Tibeťané voňavé plody v líbezných zahradách Patangu a Litangu. Takže my už tady v Semlech za pár dní uvidíme, jsme zvyklí od vás, že vaše filmy provází vždycky nějaká beseda. Můžeme se těšit i tentokrát? No vy zase víte, že ještě víte k tomu, že mám Semily strašně rád a jelikož tady kousek odtaď chalupařím, že jo, a Semily byly tak hodný, že byly jedny z prvních kin, který promítali můj film Krkonoše, tak když budete tak strašně hodná a řeknete mi, kdy to bude, tak já samozřejmě udělám maximálně všechno pro to, aby přijel, takže to už berte téměř jako příslib.